Ryze česká společnost Výtahy Line SRO se sídlem v Českých Budějovicích se od roku 1998 zabývá dodávkou a montáží nových či modernizací stávajících výtahů a následným servisem. Aktuálně jich má ve své evidenci více než 1600, a to nejen v jižních Čechách, ale i v dalších částech republiky. A to je velmi náročné na administrativu. Společnost se proto rozhodla pro digitalizaci veškeré dokumentace. Každý výtah měl svoji knihu prohlídek, do které technici zapisovali každé 3 měsíce ty prohlídky. A mě vlastně sem do kanceláře nosili papíry, které já jsem zpracovávala, ručně přepisovala do programu, který nebyl online. Takže všechno přepisovat, fotit fakturance jako podklad pro fakturaci, to samý servisní zásahy. Na každý servisní zásah musel být vypsán list. Když ho technik nedones, tak vlastně jsme ani o tom servisním zásahu nevěděli. Vzhledem k tomu, že norma již umožňuje digitalizaci vlastně protokolů a veškerý evidence výtahu, tak jsme se rozhodli pro digitalizaci celého systému a zrušili jsme veškeré papíry. Díky tomuhle systému my si všechno zadáme online, technik to vidí, já to vidím. Když to není zpracovaný, tak vlastně ho na to můžeme upozornit a víme o všem. Společnost tak zjednodušila celý systém evidence, ale také ušetřila čas a nemalé finanční prostředky. Díky digitalizaci se nám práce zrychlila, usnadnila a i komunikace s zákazníkem se dostala na vyšší úroveň. Díky programu, který jsme teď zavedli v naší firmě, jsme schopni zákazníkovi sdělit okamžitě informace o jeho zařízení, kdy potřebuje sdělit odbornou zkoušku, jaký byl datum, kdy bude příští. Vlastně díky mapě, která je poskytnuta u této aplikace, je možno vidět, kde se výtah nachází, usnadňuje to práci i našim technikům. Ti se totiž do ní mohou přihlásit odkudkoliv a potřebné dokumenty vyplnit online. Do toho systému se můžou přihlásit všichni z naší firmy, to znamená obchoďáci, fakturantky, účetní, technici, kdokoliv prostě se potřebuje podívat na kontakty, na údaje o výtazích, tak vlastně do toho systému má přístup. Z mobilu, z tabletu, z počítače, je to jedno. Systém evidence výtahů vyvinula pro Výtahy Line společnost Arcans Systems. My jsme to vlastně postavili na naší aplikaci Twigis, kterou dlouhodobě používáme. Nicméně výtahy a ta část implementace pro servis výtahů byla úplně nová. A šli jsme do toho s tím, že pan Merkel z Výtahy Line nám předá zkušenosti. Máme technologické zkušenosti a vyvineme produkt, který kompletně digitalizuje tu servisní činnost u výtahu. Pro nás to bylo náročné, protože jsme vstoupili do jiného typu služeb, než jsme dosud dělali. Je to něco jiného než vodárny, teplárny a facility management. Takže byla to nová věc, nicméně posunulo nás to vlastně do oblasti servisu a i s tím cílem jsme do toho šli, že tu oblast servisu chceme nadále rozvíjet. Digitalizace a používání takzvaného Building Information Modelingu se tak čím dál více prosazuje nejen v projektování a realizaci staveb, ale i v jejich správě a správě jejich jednotlivých zařízení.